Wow, mé jméno je se jsem tam u dalšího videa. V dnešním videu bych vám rád objasnil, proč jsem byl dva měsíce neaktivní, jak to bude dál a jestli se odhalím. Tak jo, jdeme na to. Poslední video vyšlo přibližně před dvěma nebo třema měsíci, teď přesně nevím. A poslední stream, co byl, bylo, musím vám něco říct, kde jsem vám objasňoval, proč budu neaktivní teď další měsíc. Tento stream se uskutečnil 28.7.2018. Kdo jste ten stream neviděl, anebo jste se nechtěli koukat na záznam, tak vám to řeknu zde v tomto videu jednoduše. Bylo to z důvodu, že jsem odjížděl na měsíční dovolenou a měl jsem se vrátit až 1. září. Jenže se mi naskytli ještě den před odjezdem komplikace, že se mi pokazil monitor a tím pádem jsem nevstihl předtočit žádné nové video pro vás. Na dovolené jsem byl začátku na Slovensku a potom jsem jel do Albánie a do Řecka, ale to ti, kteří sledují Instagram určitě víte. Pokud ho nesledujete, určitě začnete sledovat. Odkaz máte dole v popisku. Já jsem tam vlastně na dva týdny. Cesta trvala přibližně dva dny. Z toho ale jsme se ještě stavili na nějakých různých památkách a takhle. Mimo jiné jsme se taky stavili u vodopádu, který byl vážně překrásný. Fotky máte na Instagramu, určitě tam byste hodit srdíčko a můžete se taky pokochat tou krásou. No a potom už jsme jeli do oblasti Ksamil, která se nachází v Albánii. Moc se mi to tam líbilo, jelikož jsem byl poprvé vlastně u moře, ale nikdy bych nečekal, že poprvé u moře budu v Albánii, stejně jako jsem psal na Instagramu. Tam jsem vlastně byl přibližně nějaký ten týden na půl nebo tak nějak. A cesta zpátky ta byla fakt hodně únavná, jelikož taky trvala něco okolo dvou dní, jelikož jsme jeli 30. a byli jsme doma až prvního. Když tak prosím omluvte moje komentování, jelikož jsem fakt dva měsíce nemluvil takhle do mikrofonu, takže doufám, že vám to vadit až tak moc nebude. Monitor by měl být opraven maximálně do tří týdnů, ale je to hrozně dlouhá doba, takže jsem se rozhodl, že bych si vám takhle přepravil video jenom v kvalitě HD. Do budoucna bych chtěl, aby vycházely videa jednou týdně, ale znáte mě, přece já vždycky něco slíbím a potom to taky nesplním, takže nebudu nic slibovat, ale čekejte, videa tak jednou týdně. Chtěl bych se asi začít trošku věnovat tomu streamingu neboli live streamu, jelikož o je fakt velký zájem. A pokud tady dáme přes tisíc lajků, tak budou streamy zase každou sobotu normálně aktivně, jako to bývalo i před tím, než jsem měl pauzu. Mimo jiné pro vás připravuji i hodně soutěží, takže se připravte, dejte tam ten like, pokud nový odběr a zvoneček a těšte se. Teď se dostáváme k tomu, co vás nejvíc zajímá a to jestli vůbec bude a pokud bude, tak kdy odhalení. Já osobně vůbec neumím vystupovat před kamerou, ale podle mě je tohle všechno jenom o zvyku a je možné, že se v budoucnu odhalení dočkáte, ale přesný čas vám teď nedokážu říct. Ale pokud ukážete, že o odhalení vážně stojíte, možná se ho dočkáte i dříve. Tak jo, já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, odběr, popřípadě zvoneček, sledujte můj Instagram, který máte dole v popisku videa a napište dolů do komentářů slovo hashtag odhalení a já vám na to budu házet srdíčka. Děkuji vám moc za zhlédnutí a hej loveci zpátky!